Ahoj, já se jmenuji Markéta, jsem z České republiky, je mi 48 let a zajímala jsem se o studium anglického jazyka, protože už hrozně dlouho se učím anglicky a zdá se mi, že ta angličtina se mi nezlepšila. A tak jsem vyhledala student agenci a ty mě poradili, že bych mohla studovat vlastně zahraničí v zemi, kde jsou lidé vlastně narození a mluví, jsou to rodilí Angličané. Pro mě to bylo strašně jako zajímavý a ptala jsem se, které městečko by mě doporučili a vymysleli Margate, že Margate opravdu je takový klidný město a krásný, opravdu přátelé jsou tady úžasní, jsou tady lidi bezvadní. Nejprve jsem se obávala té cesty, protože úplně sama cestovat poprvé v životě, mé obavy byly hlavně z toho důvodu, jestli se dorozumím, jestli lidé budou rozumět mě a všecko dopadlo báječně. Musím říct, že nebyl problém ani na letišti, ani v autobuse, akorát jedna malá taková jakoby věc, která mi trošičku vadila, že v dálkovém autobuse neříkali stanice, takže trošičku jsem se obávala, abych nepřejela a zase řidič mě pomohl, řekl mi, kdy mám vystoupit. Rodina Chipperfieldů, Louisa a Tony jsou strašně přátelští. Každý večer s nima hrajeme hry, protože tam máme ještě jednoho studenta ze Španělska, hrajeme hry, povídáme si a co se týká jídla, vždycky se ptají, co jíme, co máme rádi, takže i toto je všecko perfektní. Škola první den velice srozumitelně, jednoduše s náma mluvili, dělali jsme rozřazovací testy, pak nás provedli po městě, to bylo taky moc zajímavý a moc pěkný. Ve třídě máme různé národnosti a musím říct, že jsem se spřátelila hlavně ze studenty ze Španělska a i když můj věk je vyšší než jejich, tak stejně mě berou jak sobě rovnou a chodíme po všech možných zábavách, třeba karaoke jsme navštívili, bowling, nebo chodíme na různé výlety společně. Je to moc pěkný, protože musíme od rána do večera vlastně mluvit anglicky, abych jim rozuměla, mezi sebou taky nemluví španělsky, ale mluví anglicky. No a určitě bych doporučila všem tuhle školu, protože je prostředí tady fantastický a musím říct, že moje angličtina se 100% zlepšila, teda to o tom není vůbec žádný pochyb a proto bych všem řekla na závěr see you to Margate Language School. Bye!